Vítejte v Indii. Míříme do města jen 200 km jihovýchodně od Dillí, do jednoho z nejnavštěvovanějších turistických míst naší planety, do Agry. Miliony lidí se sem každoročně vydávají především za monumentální stavbou Taj Mahal, jedním ze 7 novodobých divů světa. V polovině 17. století se na stavbě tohoto mauzolea z bílého mramoru podílelo 20 000 dělníků. Násobně více lidí tu nyní, bez vědomí naprosté většiny turistů, pracuje na něčem úplně jiném. Na výrobě bot. Tato bota teď pojede vlakem do Bombaje, tam je nalodí a popluje přes oceán až do České republiky. Agra je tradičním místem pro výrobu bot už od dob Mughalů. Naši dělníci se učí z generace na generaci vyrábět ty nejlepší boty. Indie je po Číně druhým největším výrobcem obuvi na světě. V roce 2016 tu místní lidé vyrobili přes 2 miliardy párů bot. Historicky nejstarším místem pro výrobu bot je právě město Agra, kde už mocný vládce Akbar z dynastie Mughalů ve druhé polovině 16. století vyráběl zbroj i obuv pro svoji armádu. Výroba bot jako jediné významné řemeslo z těchto dob se trvalo až do dneška. Agra je nyní jen o něco málo větší než Praha a v obuvnickém průmyslu zde pracuje 125 000 lidí. Hlavní výroba probíhá ve velkých továrnách, kterých je zde asi 100. Velké továrny zaměstnávají 500 až 1000 lidí a jsou zaměřené pouze na vývoz. Vyrábí pro zahraniční trhy, pro Evropu, pro Spojené státy a další. Výrobní haly ve velkých továrnách vypadají moderně, jsou automatizované, dostatečně osvětlené. Problémy zdejších dělníků nejsou na první pohled vidět, ale pokud se začnete s dělníky bavit, zjistíte, že problémů, který musí čelit, je spousta. Máme problém s manažerem. Nedovoluje nám jít domů třeba i 15 až 20 dnů v kuse. Moc nás to trápí. Sandeep pracuje v továrně s 900 zaměstnanci a o podmínkách výroby se bojí mluvit. Pracuje 6 dní v týdnu a když zakázka hoří, majitel zavře bránu a nenechá dělníky vrátit se za rodinami. Pracují do noci a v továrně i spí. Dělníci pracují ve velkých továrnách za nelidských podmínek. Nedostávají pravidelně mzdu, nemají pevnou pracovní dobu ani zdravotní pojištění. V rámci projektu Obuj se do toho byl v Agře v roce 2016 proveden výzkum Walk a Mile in Their Shoes. Jedním z výrobců, na které se zaměřil, byla společnost Tej Group. Ta patří mezi největší producenty bot v celé Indii a dodávala boty také pro velké mezinárodní firmy jako Baťa v České republice nebo Deichmann v Německu. Většina dotazovaných dělníků byla placena od vyrobeného kusu nebo dostávala denní mzdu. Žádný z nich neměl pracovní smlouvu. Nedostávali žádné sociální pojištění, na které mají ze zákona právo. Kvůli vysokým výrobním kvótám a tlaku na čas nepoužívají dělníci ochranné pomůcky. Pokud se při práci zraní, prostě je vyhodí. Za svou práci si vydělají v přepočtu jen 2 až 5 tisíc korun měsíčně, což je i na indické poměry velmi nízká částka. Spousta z nich nedostává ani minimální mzdu, která činí 10 500 indických rupií. V přepočtu tedy 4 200 korun měsíčně. Měla by se zvýšit naše výplata, jako u jiných firem nebo u zaměstnanců státu. Dostávám 4 000 korun a musíme s tím nějak vyjít. I když je to nedostatečné, musíme to nějak zvládnout. Kontroly pracovních podmínek ze strany samotných firem jsou neefektivní. Během plánovaných auditů se většinou žádná pochybení nenajdou. Všichni dělníci jsou instruováni, že nesmí nákupčím říkat pravdu. Místo toho jsou naváděni říkat, že pracují jen 8 hodin denně, 6 dní v týdnu. Jakmile nákupčí nebo obchodník odejde, vše je zase v normálu. Práva dělníků mohou hájit funkční odbory. Právě díky odborům mohou zaměstnanci kolektivně vyjednávat vyšší mzdy a dobré pracovní podmínky. Chceme odbory, abychom mohli vyjednávat svá práva a mzdy.
Chceme řádné mzdy za naši práci. V Agře žádné zaměstnanecké odbory neexistují. Majitelé továren nedovolují vznik odborů. Chceme, aby dělníci nepracovali více než 48 hodin týdně. Měli by mít jeden den v týdnu volno. Měli by mít přístup k základnímu vybavení, pitné vodě a toaletám. Měli by mít přiměřené mzdy a proplácené přesčasy. Obuvnický průmysl v Agře je zaměřen jak na export, tak na domácí trh. Výrobu bot pro export zabezpečují pouze velké továrny. Právě do nich dojíždí manažeři evropských obuvnických firem a domlouvají zakázky. Často se ale stává, že majitelé velkých továren přijmou i zakázku, na kterou nemají výrobní kapacity. Vezměme si příklad firmy Baťa. Dle situace na trhu potřebují najednou vyrobit 10 000 párů bot. Velká továrna má však kapacitu vyrobit jen 5 000 párů. Proto zadá práci na části zakázky malým továrnám. Výroben spadajících do kategorie malá továrna je v Agře téměř 12 000. Malé továrny se kvůli svým pracovním podmínkám nazývají sweatshopy. Ve městě nejsou na první pohled vidět. Oficiálně neexistují, jejich adresy se nedají dohledat, nemají ani žádné webové stránky. U Shami Bhaje v dílně na dohled od Taj Mahalu pracují v pracovní špičce desítky dělníků. V současnosti dostáváme práci díky subdodávkám od velkých vývozců a společností. Ty dostávají zakázky od mezinárodních obuvnických firem a zadávají je dál právě přes subdodávky malým továrnám. V malých výrobních halách pracují desítky lidí především na zemi. V tlumeném světle stříhají kůže a sešívají je k sobě, lepí podrážky k vršku a leští hotové boty. Všude je cítit pronikavý zápach směsi zatuchlých látek a lepidel. Malými okny dovnitř proniká jenom velmi málo slunečního světla a v záři slabých žárovek si připadáme jako ve středověkém žaláři. Toto je sweatshop. Nemáme pevnou pracovní dobu. Dělníkům platíme za provedenou práci. Čím víc toho vyrobí, o to víc dostanou zaplaceno. Platíme 3 koruny za vyřezávání, za sešívání taky 3 koruny, člověk, který přidělává spodek boty k vršku a dává botě tvar, dostává 3,50, za lepení 2 koruny a za dokončování 2 koruny. Za leštění a balení 80 haléřů. Celkové náklady na lidskou práci jsou u jedné boty tedy asi 20 korun. Tlak na cenu vede ke špatným pracovním podmínkám, nízkým mzdám a využívání dětské práce. Vláda uvalila daně na úplně každou věc. Musíme za všechno platit daně. Moje vstupní náklady tím vzrostly na dvojnásobek. Původně jsme vyráběli pár bot za 40 korun a ten samý produkt teď za 80 korun skoro nevyrobíme. V silné konkurenci nám to dost zhoršuje situaci. Dětská práce je v Indii oficiálně zakázaná a ve velkých továrnách už v podstatě neexistuje. Přesunula se však do malých výroben, na ulici, do domácností nebo na pole. Mladí kluci a holky jsou kvůli bídě svých rodičů nuceni pracovat, nemohou se vzdělávat, naučit se číst, psát, počítat. Při naší návštěvě školy v dělnické kolonii chyběla asi polovina z 200 zapsaných dětí. Dle učitelky jsou děti prostě v továrnách a šijí boty. Co s tím? Zlepšení pracovních podmínek v indické Agře vyžaduje spolupráci více aktérů. Místní vlády, obuvnických firem, nevládních organizací a mezinárodních institucí. Pro zlepšení je naprosto zásadní, aby celý dodavatelský řetězec byl transparentní. To by umožnilo dohledat původ produktů. Evropské obuvnické firmy nemají spoléhat na indickou vládu. Mají se sami snažit o zvýšení mezd dělníků, protože minimální mzda v Indii je opravdu velmi nízká. Minimální mzda je jen startovní čára. Je to zákonný požadavek. Mzdy by však měly postupovat dál od minimální mzdy směrem k důstojné mzdě. Ta by umožňovala nejen krytí základních výdajů na stravu, bydlení, zdravotní péči a vzdělávání,
ale i drobně spořit. Podstatným hráčem ve zlepšování podmínek jsou samotné zahraniční obuvnické firmy. Kromě lepšího dohledu na pracovní podmínky, podpory odborů a vyšších mezd by měly v rámci společensky odpovědného podnikání dbát na udržitelný rozvoj obuvnického průmyslu v Aghře. Firmy v Indii už investují, ale já bych od nich očekával, že v Aghře otevřou vzdělávací institut nebo tréninkový institut pro rozvoj dovedností, což by podpořilo další růst dovedností dělníků. Zástupci indických nevládních organizací věří, že ke zlepšení pracovních podmínek dojde tlakem ze strany místní vlády. Indie je největší fungující demokratická země na světě. Podstatná část dělníků jsou migranti z jiných indických států a ve volbách bohužel nemohou uplatňovat svůj hlas. Nevýhodou dělníků, kteří do Aghry přijíždí z jiné části země, je to, že nemohou volit. Velká část lidí je tak vyloučena z rozhodovacího procesu a volby svého politického lídra. Nikdo se tak o ně nezajímá a jejich zájmy nejsou v agendě žádné politické strany. Velkou míru odpovědnosti za pracovní podmínky ve světě neseme i my, spotřebitelé. Vysoká spotřeba a touha po nízkých cenách bot vedou ke zvyšování tlaku na majitele továren a od nich dále na dělníky. Celý svět čelí spotřebitelské revoluci. V minulosti byly boty pouze nutností. Dnes jde o módní záležitost. Dříve lidem stačily 2 až 3 páry bot. Dnes je to 6 až 7 párů. Móda se rychle mění a my musíme držet krok. Co můžeme dělat my sami? Při nákupech upřednostňovat kvalitní boty, které vydrží několik let, podporovat apely na firmy a politiky a zajímat se o podmínky výroby.